Takže zdravím vás, tady Atomix a vítejte u tutoriálu, který se bude týkat Cinemy 4D, konkrétně verze R13. V tomhle tutoriálu vlastně vám ukážu základy, čistě jenom práci vlastně konkrétně s tou cinemou, jak se dá ovládat a základní rozložení ikonek a co dělají. Takže okno můžeme ovládat pomocí stisknutí Alt, držíme Alt, myší klikneme levým, otáčíme se, pokud klikneme kolečkem, posouváme se, pokud klikneme pravým, tak se vlastně přibližujeme k bodu, na který si klikneme. První věc. Zde si můžeme vracet, posouvat dopředu, pokud uděláme nějaké změny. Tady typ označení. Můžeme si zvolit klasický styl označení nebo obdélníkový. Každopádně u každého označení máte na výběr, jestli chcete označit pouze viditelné části objektu. Potom tady máte posouvání s tělesem, zvětšování tělesa, což můžeme, pokud nemáme zaplý editační mod toho tělesa ještě, můžeme dělat do všech stran pomocí těch menších teček. Pak máme rotaci. Zde máme vlastně možnost, že když si s tím hýbeme, jak chce, když to jenom prostě klikneme, tak se s tím můžeme posouvat. Když si vypneme, tak se nám to prostě bude posouvat jenom do té osy, kterou máme zvolenou. Tak, to nic. A vlastně tímhle si můžeme vyrenderovat obrázek, tímhle si můžeme vyrenderovat část obrázku, který zrovna potřebujeme, protože jak si vysvětlíme v dalších tutoriálech, že se dá nastavovat renderování a někdy by to trvalo hrozně dlouho celý obrázek vyrenderovat, proto si můžeme vyrenderovat jenom část. Samozřejmě se tady dá renderovat animace a různé nastavení, který máte pod touhle ikonkou, anebo můžete jednoduše zmáčknout CTRL a B. Zde máme vlastně základní objekty, které nám vlastně Cinema poskytuje, což je kostka, disk a tak dále, které si můžeme jednoduše kliknutím přidat. Dále tady máme liney a všechny 1D tělesa. Dále máme vyhlazování objektu, potom vlastně, když si nakreslíme nějakou čáru nebo cokoliv, tak si můžeme vytáhnout do 3D, nebo si můžeme pomocí liney obalit, nebo vytvořit trubku. Tak. Dále pole objektu, to se budeme vysvětlovat později, protože se vyplatí používat více klonování, kde máte víc možností a je to lepší. Pak vlastně, jak máte body na tělese, tak to vám zobrazí body a k tomu vlastně prostě atomovou strukturu. Pak máme jednu z nejdůležitějších operací, boolean, což je vlastně ořezávání dvou těles, kde vlastně vyřízneme do jednoho tělesa, vyřízneme druhé. Pak spojení objektu a nejdůležitější je symetrie, tak na ty základy. Dále máme různé
možnosti, jak to těleso ohýbat, nahýbat, cokoliv budeme s ním potřebovat, explodovat, nastavit. Máme možnost zde. Zde máme vlastně podlahu, pak vlastně nebe, které si můžeme nastavovat, prostředí, popředí, pozadí a vlastně celkový zobrazení. Pak máme kamery, kde máme vlastně základní kameru, kterou si nasměrujeme a tam bude. Pak máme kameru, která bude vlastně následovat cíl nebo bod, který si zvolíme. Dále o tom příště. Pak máme světla, kde máme vlastně normální světlo. Pak máme světlo vlastně, které když dáme do prostoru, tak nám bude svítit na určitý bod. Zde si můžeme zvolit ten bod, že když budeme posouvat to světlo, tak pořád bude zamířeno na ten jeden bod, na vlastně ten cíl. Pak vlastně plošné, bodové a slunce. Tak. K editaci objektu. Pokaždé, když vložíme objekt, tak ho nemůžeme editovat. Klikneme si na převedení, na editaci. Zde si můžeme zvolit editovat pomocí bodů, pomocí line, anebo pomocí polygonů. Jak jste si všimli, neoznačilo se mi nic jiného, než to, co vidím. To se dá jednoduše změnit, že odškrknu, označovat pouze viditelné. Když teďka kliknu, označí se mi všechno, na co jsem klikl. Tak, to by bylo asi všechno k tomu úplně základnímu. Yep.